Už po desáté rozhodovali čtenáři Mladého světa, Mladé fronty a Smeny o pořadí našich nejlepších interpretů tanečních a populárních písní v uplynulém roce o Zlatém slavíku 71. Trofej v kategorii zpěváků získal znovu Karel Gott, v kategorii zpěvaček zvítězila Eva Pilarová, která se však tradičního slavnostního koncertu v karlovarském Grand Hotelu Moskva, PUP, nemohla zúčastnit. Byla na zájezdu v Sovětském svazu. Jak mohl jsem kvést a růst. Valdemar Matuška si vyspíval čtvrté místo. Hana Zagorová se umístila pátá. Petr Spálený byl druhý. Pavel Novák pátý. Byl jsem jen s tím, jen s tím. Václav Neckář třetí. A Jiří Korn šestý. Čtvrté místo získala Naďa Urbánková a druhá za Evou Pilarovou byla Helena Vondráčková. O tomto pořadí rozhodlo letos 17 866 čtenářů našich mládežnických časopisů. Spojil svůj dech s tvým a našel s ním.